Tak vlastně dneska jste byli favorité, nevyšlo to, nic moc zápas, z toho pohledu, jaký to bylo? Tak to podle mě nebyl hokej, protože samozřejmě je to tým, který se potřebuje zvednout a za každou cenu se dostat z toho dna, na kterém je. Takže oni jsou vyznačení tím, že prostě naházují kotouče, dohrávají souboje a nehrají nějakou vyznačnou taktiku, že by měli nějaké založení. Oni prostě jedou, nahodí to a z toho něco vytvoří, to se ani nedá bránit. Takže my jsme měli samozřejmě spoustu gólových šancí, aby jsme ten zápas dneska rozhodli. Bohužel se nám to nepodařilo a pak po jedné chybě prostě jsme dostali gól, ale prostě, jak jsem to říkal už, tak to nemůžeme nikoho vinit, je nás tam 20. Aby jsme tu chybu za každého hráče učinili, takže je to prostě chyba celého týmu. A v čem to bylo, že goly nepadly od vás? Tlak tu brány byl, střely tam byly, já si myslím, že prostě to hokejové štěstí se k nám dneska nepřiklonilo. Přiklonilo se k Benátkám, takový šťastný gol z rohu, bohužel takhle, tohle je hokej, takhle ty goly padají a my jsme měli snad 9-10 golových šancí, aby jsme ten zápas prostě otočili v náš prospěch, bohužel štěstí při nás nestálo, stálo na druhé straně a musíme se s tím vyrovnat. A soupeř tam měl několik hráčů z Liberce, i třeba kvalitnějších hráčů zahráli v extraligu. Byla tam nějaká speciální příprava na ně? Říkal vám třeba trenér, byste si dávali pozor na někoho z nich? Určitě ne, my víme sami, že Benátky jsou farma Liberce, takže víme, že ty kluci tam putují, ale jak jsem říkal, na ně se prostě není nějak prostě takticky připravit. Oni jedou za červenou, nahodí a to dělají celý zápas, takže tam není nějaká speciální příprava. My jsme o tom věděli. Věděli jsme, jak to hrají a prostě taky to tak vypadalo, že jo, první 20 minut my jsme vlastně byli většinu zápasu pod tlakem. Ty jsi se nehrál s Kladnem, ale projevila se na tom týmu nějak ta prohra vlastně dvě vteřiny před koncem smolně? Já si myslím, že určitě ne. Jako kluci, když jsem tady nebyl, tak kluci hráli výborný zápas s Budějovicema. Hrozně jsem jim fandil na dálku. A bohužel, jako to, že prohráli 2,5 vteřiny s Kladnem, to je prostě smůla, ale jako zahrát doma 4-4 do poslední minuty s Kladnem, který chce postoupit do extraligy a má hodně nabitý kádr, si myslím, že vůbec není ostuda. A já jsem za to rád, že prostě tady takhle tým předvedl takovýhle výsledky, když jsem já třeba nebo David chyběli. A je to velký rozdíl hrát třeba proti Budějovicím Kladnu, takým těm velkým favoritům a proti týmům, jako je třeba Most, Benátky a takhle, kteří třeba jsou v té spodní polovině tabulky a nemají co ztratit, ale naopak třeba hrají netolik pěkný hokej. Určitě proti Budějovicím Kladnu, Slaví se prostě hraje skvělý hokej, protože se hraje otevřeně, nikdo nebetonuje střední pásmo, jo, hrají prostě de facto extraligový hokej. Ty týmy, co jsou ze spodu, tak hrají tu takovouhle tu taktiku, že nahodí, betonují, snaží se uhrát to na jeden gól, protože jim nic jiného nezbývá, oni se z toho dne nějak potřebují odlepit a tohle je jediná jejich šance, jak nepříjemně soupeři hokeje vyhrát. A ještě jsou v té Kometě, ty tam si pár zápasů, jak se ti tam líbí, jak se ti zdá ta atmosféra tam, extraliga obecně? Tak líbí se mi tam hodně, fanoušci jsou tam samozřejmě úžasní. Tak je to extraliga, takže ty hráči jsou daleko kvalitní než tady. Samozřejmě tím nechci říct, že tady nehrají kvalitní hráči, jako tady jsou taky kvalitní hráči, ale tam jsou prostě hráči, kteří ví, co hrát a nepouští nikoho zadarmo do prostoru, kde se dávají góly, takže prosadit se tam je to určitě daleko těžší. A nemrdí tě trošku, že jsi nehrál proti tomu teďka s Plzním vlastně venku, pod tím širým nebem a bude hrát teďka proti Spartě? Tak samozřejmě to mrzí, ale zase by to nebylo fér vůči klukům, kteří jsou Brňáci a hrají tam celou sezónu, aby je trenér vyřadil ze sestavy, když tam jsou od začátku a nějakého, když to řeknu takhle, kluka, který tam byl na 4 zápasy, tam dali místo něj, to by samozřejmě mrzelo každého i mě, takže jako mrzí mě to, ale na druhou stranu je to prostě férové, je to takhle férové a proti Spartě vůbec netuším, jak to bude, já vůbec nevím, já se teď soustředím na středu na derby a jestli po středě se něco dozvím, tak uvidíme. A poslední zápas, nebo poslední otázka proti Prostějovu, teda co chystáte, jak se znova zvětit? Tak derby s Prostějovem jsou prostě zápasy na krev, tam není nějak na co se připravovat, prostě jenom bojovat a dřít a bojovat za ten tým a za výsledek, aby jsme prostě udělali ty 3 body a zůstali doma, protože dneska jsme je ztratili se soupeřem, s kterým bychom neměli a musíme to ve svou napravit. Děkuji, se daří.